Kody Art and Production uvádí: Tento film vznikl v roce 1988. Reálie tedy odpovídají době jeho vzniku. Tvoří jej zejména sovětské propagační záběry. Mnohá data a údaje v něm uvedené proto neodpovídají skutečnosti. Sovětská letecká síla. Když se podíváme na letectvo mocného Sovětského svazu, musíme odhodit mnohé předsudky. Za prvé, Sovětský svaz není Rusko, ale to je jeho největší republikou, stejně jako Anglie je největší částí Spojeného království. Například A.I. Mikojan, podle kterého je pojmenována konstrukční kancelář, ze které vyšly návrhy těchto letadel, se narodil v jiné sovětské republice, v Arménii. Za druhé, neexistuje jen jedna, ale mnoho sovětských leteckých armád. Patří mezi ně samostatné letecké armády, frontové neboli taktické letectvo, vojenské dopravní letectvo, to vše je součástí leteckých sil VVS. Existuje rovněž námořní letectvo a mohutné vojsko letecké obrany, které se skládá ze stíhacích pluků a disponuje mnoha tisíci střel země-vzduch. Má jich větší množství než celý zbytek světa dohromady. Je to snad i pochopitelné, protože Sovětský svaz je největší zemí světa. Hned od svého zrodu měli představitelé Sovětského svazu pocit, že jejich země je obklopena nepřáteli. A skutečně, hned roku 1918 vypukla občanská válka a západní spojenci, kteří bojovali po boku carských vojáků, se pokoušeli pomoci ruské armádě bílých porazit rudé neboli bolševiky. Nepodařilo se jim to, ale představitelé nového Sovětského svazu od té doby věřili, že spojenci starého Ruska jsou nepřáteli Sovětského svazu. Lenin skutečně prohlašoval, že se kapitalistické země budou vždy snažit komunistický stát zničit. Je to přesvědčení, kterému se od té doby učí žáci sovětských škol a podtrhuje ho skutečnost, že tento stát vždy udržoval obrovské ozbrojené síly. Ve 30. letech chtěli představitelé Sovětského svazu hrdě předvést úspěchy celonárodního centralizovaného plánování. Plánovali ve velkém a byli pyšní na Tupolev ANT-20 Maxim Gorkij, tehdy největší letadlo na světě, které bylo vlajkovou lodí propagační letky a často létalo v doprovodu stíhacích letounů Polikarpov I-15, aby vynikla jeho obrovská velikost. Ale vzestup nacistického Německa mladý Sovětský svaz ohrozil a Rudá armáda, oslabená vnitřním rozkolem a čistkami, které jí zbavily mnohých klíčových důstojníků, nebyla připravena na to, aby invazi odvrátila. 22. června roku 1941 postavil Hitler proti Sovětskému svazu přes 3 miliony vojáků, zařazených do více jak 160 divizí. Následný konflikt zpustošil obrovské rozlohy Sovětského svazu a uvrhnul je pod fašistickou nadvládu. Sověti jej nazývají Velkou vlasteneckou válkou. Luftwaffe dostala rozkaz zničit velká města. Aby mohli bránit svou vlast, vstoupili tisíce mladých mužů a žen ze všech koutů Sovětského svazu do jednotek letecké obrany, kde obsluhovali balóny protiletecké obrany, protiletecká děla a stíhací letouny. Bitva o kontrolu vzdušného prostoru nad městy byla dlouhá a tvrdá. Nejpočetnějším typem stíhacích letounů byly stíhačky Jak 1 až 9. Bylo postaveno 37 000 těchto strojů, více než jakéhokoliv jiného typu stíhaček, ačkoliv v září a v říjnu 1941 se celá jejich výroba musela přesunout daleko na východ. Často na místa, kde nebyla železnice, pouze nezpevněné silnice. Ale nikdy jich nebyl nedostatek, ani stíhaček, ani pilotů. A ne méně než 93 členů stíhacích jednotek bylo jmenováno hrdiny Sovětského svazu, což bylo vždy tvrdě zasloužené ocenění. Tyto stíhací letouny Bf-110, Bf-109 a Fv-190 patřily mezi více než 7300 německých letadel, která zničili sovětští stíhači. Jejichž vybavení rozmnožil i velký počet amerických letounů Air Cobra a britských Hurricanů. Karta se začala obracet ve prospěch Sovětského svazu. Trvalé pouto přátelství navázali Rusové s Francií, jejíž piloti vytvořili speciální jednotku pluk Normandie Němen.
Se svými 273 sestřelenými nepřátelskými letadly se stala daleko nejúspěšnější francouzskou jednotkou druhé světové války a symbolicky zůstává součástí dnešního francouzského letectva. Tisíce sovětských rodin měly otce, syny a dokonce vnuky sloužící při obraně vlasti. Ve velké vlastenecké válce vzlétl David Jakčuk do 820 bojových misí, většinou na bombardérech SB-2. Veřejnost nezná příliš podrobností o masivním tažení sovětských bombardérů, ve kterém se používaly letouny Tupolev SB-2 a Tu-2, Iljušiny IL-4 a další. David měl 2 syny, oba dnes rovněž slouží v armádě. Žádné jiné letectvo na světě nemá takový smysl pro tradice jako sovětské vojenské vzdušné síly Sovětského svazu. Doslova každý nováček navštíví muzeum letectví v Moninu, aby si prohlédl opravdové lavočkiny, jaky a migy, které zahnali vetřelce. Poté, co absolvují vojenskou akademii, vydávají se kadeti na dlouhou cestu, na jejímž konci se stávají sovětskými bojovými piloty. Hned od začátku si piloti prostřednictvím dálkově ovládaných modelů letadel zvykají na to, jaký je to pocit účastnit se letecké bitvy a jak dosáhnout v této bitvě dominantní taktické pozice. Takový přístup na západě postrádáme. Tito mladíci mají v plánu studovat na vojenské letecké škole, kde je budou vyučovat a instruovat političtí důstojníci. Západní letecké posádky nevědí nic o výuce na základě politických, ideologických a vlasteneckých dogmat, ale v Sovětském svazu tomu věnují velkou pozornost. Velmi důležité je pro Sověty používání bezmotorových letounů, kluzáků. Zde v ukrajinském leteckém klubu ve Vinici se používají české výcvikové kluzáky Blaník pro létání v tandemu jako první krok v kurzu létání. Tento mladík je ve své rodině již 3. generací, která se zasvětila kariéře v sovětském letectvu. Většina pilotů trénuje na kluzácích patřících nejbližšímu leteckému klubu v okolí jejich bydliště. Mnozí z nich pak pokračují ve velmi náročném akrobatickém výcviku na tak svižných letounech, jako jsou Suchoj Su-26 nebo Jakovlev Jak-55 a Jak-53. Zde nacvičují let ve formaci s pravděpodobně nejlepšími instruktory akrobatického létání na světě. S tak praktickým letovým výcvikem jsou kadeti dobře připraveni na tvrdý výcvik na letecké akademii. Tady získají střízlivý pohled na věc a uvědomí si, že každá mise začíná na zemi a musí být přesně naplánovaná. A také politické školení je zde ještě intenzivnější. Než se vojáci dostanou do kokpitu, musí si své dovednosti vypilovat při opakovaných lekcích na leteckých simulátorech. Zkušení váleční velitelé a politici předávají kadetům své zkušenosti celý den. Po týdnech výcviku konečně přichází vzrušení prvního letu. Standardní cvičná trysková letadla se staví v Československu. Jedná se o letouny L-29 Delfín a L-39 Albatros. Jsou to robustní celokovová letadla, mnohem modernější než ta, se kterými se kadeti setkali předtím. Z předního kokpitu vidí vše, co se děje okolo, ale na svém prvním letu jsou stěží něčím víc než pasažéry. Nováček nemusí mít žádnou ochrannou masku. A při letu mu zkušený letecký instruktor ze zadního sedadla vysvětluje celou misi. Její součástí je i let ve volné formaci. Během následujících měsíců se kadet naučí létat, ale je také naprosto připraven na ty nejnáročnější podmínky. Konečně přichází onen velký den dokončení studia, kdy jsou šťastní kadeti, kteří úspěšně výcvik absolvovali, vyřazeni jako plně kvalifikovaní sovětští piloti, připravení na službu v jednotce bojového výcviku. Nejprve se dostanou k pluku bojového výcviku, který je na západě známý jako letka bojového výcviku posádek, neboli adaptační operační jednotka. Tady se dychtiví nováčci poprvé seznámí s letounem MiG-21.
Tento stíhací letoun s trojúhelníkovými delta křídly je ve službě u leteckých armád daleko nejčastějším letadlem. Ty, které se používají k leteckému výcviku, nemají barevný nátěr, ale ve všech ohledech mají plnou kapacitu bojových strojů. Poté, co kadeti zdokonalili své letecké schopnosti a zvykli si na létání v částečně natlakované kombinéze a přilbě, kurz pokračuje. Každý z pilotů má již praxi s létáním ve formaci, ale nyní má letoun s mnohem větším výkonem a rychlostí Mach 2. Každá nalétaná mise mu poskytuje další vědomosti a zkušenosti v ovládání rychlých tryskových stíhaček a učí ho dobré spolupráci s ostatními. Na konci kurzu jsou piloti konečně připraveni, aby mohli být zařazeni ke své operační jednotce, částečce mohutné letecké armády zvané frontové letectvo, kde již létá většina letadel v kamufláži. Tento MiG-21, který stojí u brány základny, je vzpomínkou na sovětského pilota, jenž narazil svým letounem do nepřátelského letadla. Za branou leží základna frontového letectva. Jsme na Sibiři, na Dálném východě. Jedním z místních důstojníků je Anatolij Jakčuk, mladší syn pilota válečných bombardérů Davida Jakčuka. Pluk Anatolije Jakčuka je vybavený MiG-21 bis. Pro sovětské frontové letectvo jich bylo vyrobeno mnoho tisíc kusů. Anatolij pokračuje v díle svého otce a učí piloty navigovat a vítězit v leteckých bitvách. Běžné lety provádějí letadla ve dvojicích a jsou obvykle vyzbrojena neřízenými raketami typu UV-1657 na vnějších úchytech. Piloti dostávají instrukce k útokům na pozemní cíle neřízenými raketami a rovněž vestavěným dvojitým kanónem ráže 23 mm. MiG-21 v letecké bitvě často používá střely K-13A, které jsou na cíl naváděné infračerveným zářením z trysek nepřátelského letadla. Velící důstojník zde poučuje piloty o stíhacích taktikách a o naprosté nutnosti mistrovsky ovládat svůj letoun.
дистанциях, интервалах. Все как положено. Коротченко стреляет из... Za použití modelu letounu MiG-23 vysvětluje svým žákům jejich nový úkol. Vystoupají do 5000 metrů a poletí rychlostí 600 km za hodinu a podle rozkazu provedou poloviční výkrut a po něm poloviční přemet a vrátí se k horizontálnímu letu. Kdykoliv je to možné, žáci si projdou celou misi na označené parcele letiště, kde každý student představuje relativní polohu svého letounu. Pak se otevřou velká vrata hangáru a žáci a instruktoři vyjedou ven se svými výcvikovými letouny MiG-23U. Mají vyšší maximální rychlost než Mach 2 a jsou jedním z nejběžnějších letounů pro pokročilý bojový výcvik v sovětském frontovém letectvu. Vzlétají v párech z ranveje, jejíž velikost odpovídá obrovské rozloze jejich země. Když stoupají do výšky, žáci i instruktoři vědí, že na této misi nemusí mít kyslíkové masky. Budou nacvičovat stíhání nepřátelského letadla ve střední výšce. Nic náročného, ale pro neskušeného pilota představuje skutečnou výzvu samotný výkon a složitost letounu, který má ovládat. Daleko na západě Sovětského svazu, více než 8000 kilometrů a 8 časových pásem vzdálený od svého mladšího bratra, je umístěn pluk frontového letectva pod velením Viktora Jakčuka. Jeho letouny vyzbrojené raketomety UV-1657 a UV-3257 jsou další verzí MiGu-23, MiG-23MF, ale tady je vše již skutečné. Před každou misí se připravují a nabíjejí dvouhlavňové kanóny GŠ-23L. Střely vzduch-vzduch jsou různými verzemi střel R-23 nebo R-60. Pilot se v šatně převléká do akce. Dnes je v jejich výzbroji jednoduchá střela vzduch-vzduch K-13A s naváděcí hlavicí s infračerveným zářením. Na této cvičné misi bude letoun jako obvykle vést Viktor Jakčuk. Letoun nese také několik desítek 57 mm raket, které se dají vystřelit za každého počasí ve dne i v noci. Palivo je vždycky důležité a tak řídící věž dělá na základně rychle místo pro vzlety s přídavným spalováním, následující v krátkých intervalech za sebou. V plucích v předních frontových pozicích slouží více letounů tohoto typu než jakýchkoliv jiných bojových letadel. Velící důstojník a jeho kolega dvojka míří v letounech s čísly 46 a 55 do určené bojové zóny. Někteří kritici z řad NATO namítají, že letoun MiG-23 nedokáže příliš dobře manévrovat. Přirovnávají ho k nákladnímu autu nebo velkému cisternovému letounu. Měli by vědět, že Sovětský svaz si nevysloužil svou dobrou pověst tím, že by ve velkém vyráběl něco, co neslouží svému účelu. Tito vojenští piloti nosí kyslíkové masky i v nízkých nadmořských výškách. Když přiletí nad cíl, překlopí Jakčuk letoun do střemhlavého letu, pečlivě zamíří a vystřelí salvu svých nadzvukových raket.
Sovětské frontové letectvo pravděpodobně vypálí během roku více raket než všechny ostatní letecké armády světa dohromady. Některé letouny nesou bomby a jiné kombinovanou výzbroj. MiGy naváděné radary míří domů. Za půl hodiny vysunují podvozky a přistávají jeden za druhým, přičemž je brzdí přistávací padáky. Jedno letadlo po druhém přijímá kontrolní věž hlavního letiště. Všechna sovětská letiště patřící frontovému letectvu mají velkorysé rozměry. Runwaye jsou málo kdy kratší než 3 kilometry. Ale letecká obrana je výhradně úkolem PVO, obrovské organizace specialistů, která není součástí VVS. Pokyvující výškové radiolokátory stojí na stráži 24 hodin denně každý den roku. Po celé nekonečné hranici Sovětského svazu hledají desítky tisíc těchto radarů 18 různých typů nepřátelská letadla nebo střely. Jsou mezi nimi ty největší a nejsilnější radary na světě. Protivzdušná obrana také používá ve velkém počtu malé přehledové a naváděcí radiolokátory. Vojska PVO ve všech oblastech řídí operační střediska, která koordinují všechny poznatky a předávají údaje příslušným bojovým jednotkám. Každý den hlásí stovky sledovacích radiolokátorů poplach. Vojáci reagují okamžitě. Jediné, co vědí, je, že tohle nemusí být cvičení, ale opravdový útok. Palebné čety rychle pádí do bezpečnostních bunkrů, aby připravili a zkontrolovali odpalovací zařízení pro ve světě nejběžnější střely země-vzduch série V750, z nichž více než 100 000 bylo vyrobeno před mnoha lety. Mnohé z těchto velkých, ale zastarávajících zbraní jsou v pohotovosti na pevných odpalovacích rampách. Внимание, цель уничтожить! Есть СРП по дальности! Есть СРП по углу! Внимание! Первое! Mnoho tisíc kusů V750 je ale používáno na pohyblivých odpalovacích zařízeních, na nákladních automobilech a transportérech. Často cestují dlouhé vzdálenosti drsným terénem. Při tomto výcviku každý z vojáků vypiluje svůj výkon a urychlí svůj nástup do akce. Každý měsíc je vycvičeno několik tisíc nových mužů, většina z nich je v povinné základní vojenské službě. Cvičí se ve složitých úkolech údržby stanovišť střel protivzdušné obrany. Nováčkům vždy pomáhají a tak výkon každé jednotky může zůstat prvotřídní. Někdy ve dne či v noci se opravdu střílí. Střel není nedostatek a každá z nich se zaměří na jeden dálkově pilotovaný cíl. Každá z pozemních posádek zná příběh Američana Francise Garyho Powerse, který 1. května 1960 přelétal nad jižními republikami Sovětského svazu a přitom ho zaměřila a sestřelila baterie V750 poblíž města Sverdlovsk. Bylo to cvičení, které bylo až příliš skutečné a výkon vojáků byl 100%. Vojákům se neustále připomíná, že mají za úkol obranu své rodné země.
Aby to mohli dělat, jak říká jejich učebnice, s důstojností a ctí, mají k dispozici více radarů letecké obrany a mnohem více střel země-vzduch než celý zbytek světa. Kromě velkých kosmických a protiraketových systémů jsou všechny střely země-vzduch a jejich radiolokační a naváděcí systémy plně mobilní a většina z nich může dokonce přeplouvat řeky a držet krok s nejrychlejšími armádními vozidly. Na rozdíl od států NATO má Sovětský svaz specializované vojsko letecké dopravy VTA. Jedním z hlavních typů jeho letadel je velmi výkonný Ilyushin 76 MD. Pohání ho 4proudové motory. Každý z nich je vybaven obracečem tahu D-30KP-1. IL-76 může vzlétat z krátkých i travnatých ploch s plným nákladem 48 tun. Všichni piloti IL-76 vědí, že mohou dopravit cokoliv, kamkoliv a kdykoliv a VTA cvičí své posádky v tom, aby si to uvědomovali. Čerstvě kvalifikovaní piloti uskutečňují svůj první let na palubě IL-76, patřící útvaru VTA, který obdržel mnohá státní ocenění. První let v rámci základního výcviku je dost krátký. IL-76MD se pod dohledem kontrolní věže vrací na runway a krátce zapíná obraceče tahu. Na základně je mnoho těchto letadel a nyní právě probíhá sdružené cvičení všech vojsk. Na palubu nakládají různý materiál, včetně samohybných děl ASU-85 a bojových vozidel pěchoty. Každé letadlo má na zádi střeliště, vybavené automatickým radiolokátorem řízeným dvoukanónem 23 mm, který mu poskytuje jistou ochranu v boji proti nepřátelským stíhacím letounům. Velké Ilyushiny jsou v boji v první linii. Některá letadla mají na palubě 125 špičkově vycvičených výsadkářů. Ostatní přepravují obrněná vozidla, děla a jiný těžký náklad pro obsazení a udržení pozemních cílů. Pokud přistanou, mohou evakuovat raněné bez ohledu na počasí nebo akce nepřítele. Létají cestovní rychlostí 750 km za hodinu. Tento nový člen posádky se účastní své první bojové mise jako druhý pilot. Výsadkáři se usazují k dlouhému letu. Další člen posádky, dispečer výsadku, sleduje radiolokátorem a vizuálním pozorováním zónu výsadku a v pravý čas dává zeleným světlem pokyn k jeho zahájení. Nejprve je shozen těžký náklad, včetně obrněných vozidel. Když se náklad blíží k zemi, jeho dopad zpomalí přistávací rakety, které sníží pádovou rychlost. Pak přichází na řadu muži se svým vybavením. Během několika vteřin výsadkáři zaplňují oblohu. O několik minut později již obsazují nepřátelské území.
Během několika minut se na zemi shromáždí aeromobilní obrněné vojsko s impozantní palebnou silou a začne postupovat vpřed. Zatímco výsadkové vojsko postupuje vpřed, velké Iljušiny již přistávají na svých letištích. V případě opravdové války by ihned nakládali další náklad. Pokud by výsadkáři obsadili nepoškozené letiště, mohla by velká dopravní letadla vyložit obrněná vozidla po zadní rampě a ta by rovnou nastoupila do akce. Ačkoliv je IL-76 v kódu NATO Kandid jedním z nejvýkonnějších transportních letadel, ve srovnání s obrovským Antonovem AN-124 Ruslan, nazvaném v NATO Kondor, vypadá jako letadélko na hraní. AN-124 je největší letadlo na světě a Britové byli rádi, že ho mohli v roce 1988 přivítat na letecké přehlídce ve Farnborough. AN-124 Ruslan pohání 4 proudové motory Lotarev D-18T, z nichž každý z nich je vybaven obracečem tahu. Letadlo má rozpětí křídel 73,3 metru. Uvnitř křídel je prostor pro 230 tun paliva, což je o nějakých 60 až 70 tun více, než je maximum pro Jumbo Jet 747, ačkoliv křídlo vypadá vedle mamutího trupu docela subtilně. Maximální vzletová váha je 405 tun, což je největší hmotnost, jaká do této doby vzlétla do vzduchu. Pokud je letoun na zemi, je jeho váha rozložena na 24 kol podvozku a letoun může používat i nespevněné vzletové a přistávací plochy. To z něj činí ideální letadlo pro přepravu těžkých nákladů, a to nejen pro vojenské účely, ale rovněž pro civilní dopravu, například při otevírání nových nalezišť nerostů na Sibiři. V červenci 1985 vynesl jeden Antonov AN-124 do výšky 10 750 metrů náklad 171 tun. Tím překročil o 53% předcházející rekord, dosažený americkým letounem CA Galaxy, které s obdobným nákladem dosáhlo výšky pouze 2000 metrů. V květnu roku 1987 dosáhl další sovětský letoun rekordu v letu v uzavřeném okruhu. Oblétl velkou část Sovětského svazu, vzdálenost 20 151 km za 25,5 hodiny. Aby bylo možno naložit objemný náklad, dají se otevřít jak nákladová vrata na zádi, tak celá příď. Během 7 minut otevře hydraulický pohon příď nad letovou palubou do kořán. To umožňuje hladký přístup do vnitřního prostoru letadla. Ten je širší než u Jumbo Jetu a má téměř dvojnásobnou výšku od podlahy ke stropu. Tento sovětský letoun je určen pro civilní dopravu, ale vojenská modifikace unese jakékoliv vozidlo nebo jiný náklad z inventáře sovětské armády, včetně obřích radarů, 2 středních tanků nebo mobilní nukleární střely středního doletu SS-20 nebo strategické mezikontinentální SS-25, včetně jejich přepravních vozidel. Tyto mobilní systémy se střelami, které pokryjí větší část severní polokoule, se dají letadlem AN-124 dopravit na jakékoliv místo Sovětského svazu během několika hodin. Jedním z největších úspěchů sovětského leteckého průmyslu byl letoun Tupolev Tu-95, který poprvé vzlétl v roce 1954. V kódu NATO má název Bear, medvěd. Tento úžasný letoun pohánějí 4 turbovrtulové motory, každý o síle 15 000 koní. Stroj používá protiběžné vrtule s 8 listy nasazenými v extrémně velkém úhlu a tak šetří palivem, zatímco si zachovává rychlost tryskového letadla. Je skutečně obrovským úspěchem a nikdo, kdo kdy slyšel hluboký hřmot tohoto letadla, který zní ozvěnou kolem letiště na míle daleko, nepochybuje o tom, že tento stroj je skutečně naprosto výjimečný. Ještě pozoruhodnější je, že různé typy tohoto letadla se vyrábějí již po dobu 35 let.
Existuje několik hlavních verzí tohoto impozantního stroje, některé z nich mají až 4 různé variace. Původně byl stroj navržen jako strategický bombardér do velkých výšek. Tu-95 a jeho novější modifikace Tu-142 se nyní pohybuje po větší části severní polokoule. Žádné jiné vojenské letadlo v dějinách pravděpodobně nikdy nedokázalo bez doplňování paliva dosáhnout doletu přes 15 000 kilometrů. Takové letadlo umožnilo Sovětskému svazu zaujmout místo jedné ze světových supervelmocí a vystřídalo tak Velkou Británii na pozici národa schopného rozmístit svou vojenskou moc po celé planetě. Dvě z běžnějších verzí, jejichž dolet zasahoval daleko do oblastí světových oceánů, jsou námořní průzkumný letoun Tu-95RT označovaný jako BRD s velkým krytem radaru na spodní části trupu a transportér řízených střel s plochou dráhou letu Tu-96MS BRH, který má nový trup a naprosto odlišné vybavení. Někdy letadlo BRD zachytí letouny F-15 patřící 21. taktické letce stíhacích letounů Aljašského útvaru amerického letectva, operujícího z letecké základny Elmendorf. VMF, sovětské válečné loďstvo, hraje v rozšiřování operativního dosahu klíčovou úlohu. Během posledních 20 let obrovsky vzrostla jak jeho velikost, tak jeho vliv. Vrtulníkové nosiče, jako je tento Kyjev, byly posíleny víceúčelovými bitevníky kategorie VTOL Jak-38 v kódu NATO Forgr. Toto proudové letadlo slouží již 13 let a na podvěsech může nést dvoukanon GŠ-23 mm, rakety, řízené střely vzduch-vzduch nebo protilodní nebo 2 konvenční či nukleární pumy, každou o váze 500 kg. Jsou součástí mohutného loďstva vybudovaného pod velením admirála Sergeje Gorškova a po něm admirála Vladimíra Čerňavina. Všechny významnější lodi sovětského loďstva se ježí radary, elektronickým válečným zařízením, děly, raketami a střelami všech typů. Nejlepší způsob, jak se dostat k vojenskému letectvu, je absolvování vojenské letecké akademie Jurije Gagarina, kde obdržíte dokonalou technickou a politickou průpravu. Její studenti si nedokážou představit nic napínavějšího, než dostat se do nejrychlejšího stíhacího letounu na světě, mohutného MiGu-25 v kódu NATO Foxbat. Aby jej mohli pilotovat, trénují na tomto MiGu-25PU s dvojitým řízením. Na své první výcvikové misi mohou vystoupat téměř do výšky 25 km, kde je obloha tmavě fialová. Mohou se cítit vzdálení světu, ale v letounu s maximální rychlostí Mach 3,2 se věci odehrávají velmi rychle. Stíhací verze je jednomístná a tam, kde je ve dvoumístné druhý pilot, jsou umístěna elektronická zařízení. Ale tento výcvikový stroj je dvoumístný a vidíte na něm také 4 závěsníky pro nesenou výzbroj. Když dokončí svůj kurz na výcvikovém MiGu-25, jsou již piloti natolik dobří, aby je mohli poslat k bojovým plukům vybaveným stíhacími letouny MiG-25. I když MiG-25 nese 4 střely vzduch-vzduch R-40R v kódu NATO Akrit, které jsou největšími střelami tohoto druhu na světě, obrovský kombinovaný tah 2 motorů tumanský R-15B vystřelí 37-tunovou stíhačku z runwaye jako blesk.
Při nácviku stíhání nese každý letoun z 4členné skupiny 2 radarem řízené střely a 2 střely s infračerveným naváděním. Dokonce i s takovým nákladem dokáže MiG-25 pronásledovat vetřelce až na vzdálenost téměř 900 km nebo při přemisťování uletět až 2500 km. Nejpočetnějším letadlem je v moderním frontovém letectvu MiG-27 v kódu NATO Flogger. Je blízce příbuzný se stíhacím letounem MiG-23, ale je mnohem obratnější, zejména v malých výškách. MiG-27 je robustní, dobře vybavený a oblíbený letoun. Současný velitel této taktické jednotky Viktor Salnikov ho velmi chválí. Zde právě odlétají za soumraku na výcvikovou misi. Motor letounu Tumanský R-29-300 dává i v nízké letové výšce velký výkon kombinovaný s mimořádnou spolehlivostí. Různé verze tohoto letounu jsou plně vybavené k tomu, aby vyhledávali cíle na hladině a ustáli nepřátelskou protiletadlovou obranu. Projekční dílna Mikojana a Gurjeviče dnes již konstrukci letounu MiG-27 daleko překonala. Více než 500 pilotů frontového letectva dosáhlo kvalifikace na tomto výcvikovém letounu MiG-29UB. Tento letoun naprosto nové konstrukce poprvé vzlétl v roce 1977. MiG-29 byl nasazen do aktivní služby v roce 1983 a přesto je v některých ohledech modernější než prototypy nových západních stíhacích letounů, které budou ve větším počtu sloužit až v polovině 90. let nebo později. Příď dvousedadlové výcvikové verze letounu UB ukrývá radar menší než je ten, kterým disponuje jeho jednosedadlová verze. Kanon GŠ-30 ráže 30 mm, který je nejlehčím kanónem ve své kategorii na světě, je umístěn v koření levého křídla a je zaměřován laserovým zaměřovačem. Patrná je pevná konstrukce trupu. Sací otvory 2 proudových motorů Klimov RD-33K nesou hrdě značku projekční dílny Mikojan Gurjevič. Hlavní podvozek je mohutný, aby umožnil letadlu vzlétat i z nespevněné rozjezdové dráhy. Přední podvozková noha se zatahuje dozadu, zatímco hlavní podvozek do boku. Neobvyklou vlastností MiGu-29 je, že na většině stíhacích misí pilot vůbec nepoužívá radar, aby ho nemohl vypátrat nepřítel. Nad přídí má instalován senzor infraoptického pasivního systému OEPS-29, který slouží i k zaměření letounu nepřítele a je jedním z nejcitlivějších takových systémů na světě. Při tréninku sedí instruktor na zadním sedadle a během přistání na přední kolo používá periskop. Za moderními katapultovacími sedadly jsou videorekordéry, které zaznamenávají každou misi. Když v roce 1988 dorazili na letecký den ve Farnborough tyto MiGy, každý očekával vzrušující leteckou přehlídku. Ale v tak zásadních otázkách, jakými jsou letecké, elektronické a ovládací systémy, se předpokládalo, že sovětská technologie je o mnoho let pozadu za západní. Američtí odborníci světu oznámili, že moderní doplerovský pulzní radar MiGu-29 mohl být zkonstruován pouze tak, že Rusové ukradli tajemství radaru, který mají americké Hornety.
Bylo proto naprostým překvapením, když zjistili, že MiG-29 má radar, který je v mnoha ohledech lepší než radar Hornetu a který spolu s infračerveným čidlem umožňuje letounu skvělé výkony. A navíc pilot může důležité údaje sledovat pohodlně na head-up displeji na hledí své přilby, který mu dodává všechny informace, které potřebuje znát. A to takovým způsobem, který mu mohou piloti na to jen závidět, protože oni budou takové zařízení mít nejméně 10 let poté, co začal létat první MiG-29. U MiGu 29A prodloužení vodicích ploch, které vypadá jako plot, ve skutečnosti skrývá zásobníky klamných cílů, kterými však nejsou vybaveny letouny MiG-29UB. Výkon dodává jak výcvikovým, tak jednosedadlovým letounům dvojice motorů značky Klimov R-33D. Brzdící padák je umístěn mezi vyústěním trysek motorů, které nemají infračervené clony. Při vzletu a přistání letounu MiG-29 jsou sací otvory motorů uzavřené, aby se do nich nedostaly nečistoty a vzduch do motorů se nasává zhora. Kromě toho má MiG-29A úžasně krátký rozjezd, pouhých 240 metrů. Pilot pak může letoun vytáhnout přímo do vertikálního stoupání, které má nedostižnou rychlost 330 metrů za vteřinu. Ve Farnborough však MiGy překvapili i tím, že je piloti dokázali zastavit ve vzduchu a pak je nechali po ocasu sklouznout zpět. Piloti MiGů zjistili, že když se bez pohybu vznášejí na místě, zmatou tak nepřátelské radary, které využívají Dopplerův efekt, závislý na pohybu cíle. MiG-29A se dá vyzbrojit novými, mnohem účinnějšími střelami vzduch-vzduch, opět ve verzi s infračerveným zaměřováním nebo s radiolokátorem. Díky ve světě naprosto ojedinělé přesnosti svých infračervených a laserových systémů prakticky nikdy nemine svůj cíl. Zástupce hlavního konstruktéra kanceláře MiG řekl, kdybychom věděli, že svůj cíl zasáhne každá střela, snížili bychom množství munice na polovinu. Samozřejmě stejně jako všechny sovětské taktické letouny má MiG-29A výjimečně komplexní elektronické systémy. Při exhibicích letounů MiG-29 ve Farnborough bylo divákům jasné, že jejich piloti jsou naprosto šťastní, dokonce i ve zdánlivě nemožných letových výškách a v rychlosti pod 100 uzlů. Nechce se nám vůbec přistát, prohlásili. V
V červenci roku 1986 odletěla z letecké základny Kubinka u Moskvy na finské vojenské letiště letka 6 MiGů 29A staršího typu. Tato přátelská návštěva umožnila západním pozorovatelům první podrobnou prohlídku moderního sovětského bojového letounu, ačkoliv v roce 1986 létal MiG-29 již 9 let. Jedno z letadel předvedlo zajímavou exhibici. Pak následovala pěkná přehlídka 4 stíhacích letounů, které předváděly akrobacii ve formaci. V té době ještě nebyla plně doceněna disciplinovanost pilotů při tomto výkonu, protože diváci neměli nejmenší ponětí o výjimečném výkonu, pohyblivosti a síle tahu motorů MiGu-29. Dnes si ovšem uvědomujeme, že MiG-29 dokáže předvést skutečně impozantní podívanou, i když má zhruba vyrovnaný poměr váhy a tahu a jeden z jeho motorů neběží. Ze skromných začátků se také výrobci sovětských vrtulníků vyšvihli na světovou špičku. Konstrukční kancelář MIL postavila v roce 1956 vrtulník, který zastínil všechny ostatní. Dokonce i tento MIL Mi-8 je větší a silnější než jeho západní protějšek Sea King. Nehledě na jeho impozantní výkon, ke kterému patří i hmotnost vnitřního nákladu, dosahujícího hmotnosti až 3300 kg, je úžasná i skutečnost, že bylo postaveno více než 10 000 těchto strojů. Lehké vozidlo do něho může vjet zadními vraty, ale nyní do něho nastupuje 24 vojáků v rámci vojenského cvičení. Vrtulníky Mi-8 v NATO známé pod kódovým označením HIP se exportují přinejmenším do 40 zemí, včetně Finska. Velký počet strojů Mi-8 sehrál zásadní roli v Afghánistánu. Byly jich zde rozmístěny 300, sloužící jak u sovětských, tak u afghánských vládních vojsk, často bez přestávky ve dne v noci. Je však stále pravděpodobnější, že se střetnou s palbou ze strany mudžahedínů.
V Afghánistánu byly v pokusu o rozdrcení odporu nasazeny také těžce ozbrojené bitevní vrtulníky MIL Mi-24 v NATO označené Hind. Tato velká bojová helikoptéra může létat do úderných i protitankových misí, může sloužit k transportu vojáků v radioelektronickém boji a ve speciálních průzkumných misích. Ukázkou výkonu vrtulníku Mi-24 byl v roce 1978 světový rychlostní rekord 390 km za hodinu. Během vojenských cvičení Sověti používají vrtulníky Mi-24 ve spolupráci s letouny s pevnými křídly a rychle se přemisťujícími pozemními vojsky, často vybavenými lehkými obrněnými vozidly, se kterými lépe prorazí nepřátelskou obranu. Mi-24 se rovněž používají v úloze protitankových zbraní. Stejně často napomáhají při přechodu řek a při obsazování strategických cílů. Nasazení útočných vrtulníků spolu s úderem obrněných vojsk může být smrtící. Ve skutečné válce v Afghánistánu to však bylo náročnější a konvoje a nákladní vozy často přivážely zpět sestřelené vrtulníky a dokonce i proudové bombardéry IL-28. Stejně jako MIL-8 se v Afghánistánu ve velkém počtu používaly i bojové vrtulníky Mi-24. Jednou z mála protiletadlových zbraní, které mají mudžahedíni k dispozici, jsou malé střely Stinger. Sovětská letadla v obraně proti jejich hlavicím s infračerveným čidlem vypalují silné světlice, což je standardní opatření proti střelám s infračerveným naváděním. Střely Stinger jsou na druhou stranu známé svou nespolehlivostí. Zde přelétá bojový vrtulník Mi-24 nad střelou Stinger zcela v jejím dosahu, ale střela nedokáže svůj cíl najít. Na pomoc obležené sandinistické vládě v Nikaraguji poslal v roce 1986 Sovětský svaz 30 velkých vrtulníků, včetně těchto 6 vrtulníků Mi-24D neboli Hind D. Jsou plně vybavené veškerou elektronikou potřebnou k operacím, odehrávajícím se v noci nebo za špatného počasí a jsou jedinými stroji svého typu na západní polokouli. Používají se převážně jako taktická podpora vrtulníků přepravujících vojáky, ale mohou také sami převážet vojáky ve své zadní kabině. Mi-24 je jako všechna sovětská výzbroj robustní a zkonstruovaný tak, aby přežil v drsném prostředí. Mnozí západní pozorovatelé zavrhli sovětské provedení jako primitivní a zaostalé, ale všechny sovětské zbraně jsou konečným produktem pečlivého a uváženého konstrukčního zpracování, jehož požadavky jsou tvrdší a náročnější než požadavky na západní stroje.